Last night took a L, but tonight I bounce back. Wake up every morning, by the night I count stacks. Knew that ass was real when I hit it, bounce back. I am forgiven. Every ounce of my blood, with every breath in my lungs, won't stop until I'm free, not below. Vítám u dalšího Giga videa. Ano, já vím. Jak počítáme to pár hodin od toho, co AKA ptáček, nedoslýcháček vydal prank na mě, jak mi ukradl psa. Normálně, já jsem to ani vlastně celý neviděl. Já jsem tam napsal koment, že je čurák. A to je asi takhle všechno. Jo. Ani nemám k tomu co říct, protože už mi to přijde jako že bychom byli jak Viral Brothers, ale jeba. Takže dneska se na to podíváme společně a trochu na to zareagujeme. Ale mladě, to je další reakce, ale počkej, koťátko. Tohle je úplně něco jináčího. Pokud jste viděli včerejší video, to byla nějaká hra a takhle dál, ale tohle je celkem vážné, co se prostě reagovat musí. Tyhle, mi z toho bolí hlava. Lepší, niggas. Takže, jdeme na to! Yo, ho, ho, ho. Takže všem lidi, já vás vítám u nového videa a dneska tady je to, co jsme všichni čekali. Jo, je to... Jo. Další prank. Pokud jste se na tohle začali dívat, tak to nesmíte vypnout, protože... Tady mám hodně reklam. Dneska vám ukážu, kdo je král pranků na této československé scéně. Tak ten byl kurva dobrý. Jak dlouho se s tím mám tady jako srát, vole? Jak dlouho se s tím mám srát? Ale myslím si jako, že jsem moc nerozčílil, ne? Kámo, máš ten baťov. Ty já miluju, ten zvuk hodu otvíčel. A mě to docela slušně nasralo, protože jsem předtím spal 3 hodiny ve vlaku a nemohl jsem... skoro dostat domů. A otvíralo, protože Vláďa není ten, který tady vládne těmhletím prankům na této scéně. Tady nejde o to, že já bych jim vládnul, nebo takhle, ale beru se... jakože jsem do... ne, jakože... tady na světě asi není nikdo, kdo by prankům vládnul, kromě jakoby zahraničí, kde jsou ty pranky úplně na jináčí úrovni. Tady jde o to provedení a o tu osobnost těch prancí. Vím, že tady je hodně kanů, kteří dělají dobré pranky, ale můžu vám říct, že já jsem jako dostop. Já jsem jako šéf, já jsem prostě úplně jinde! Tímhle. Ale oslovat se sám jako krám pranku, kamo! Pojď se nejdřív na mě! Já jsem kamo šéfis na téhle scéně, co se týče takových videí, ale jsou tady jináče lidi, kteří to dělali hodně dobře. Prankoulu možná, OK. MOŽNÁ! Kdyby vodopád zmizel, to by asi nebylo dobrý. Takž... Já jsem si zjišťoval a týden jsem v podstatě vymýšlel a tak trochu pracoval na tom, jak to udělat? Jak mu prostě uníst vodopáda? Zkoušel jsem různé cesty, ptal jsem se různých jeho kámošů, jak by prostě kam s ním chodí nebo tak, ale jej... Dokážete si představit, jak on najednou z ničeho nic nepíše, hej kamo, nevíš, co dělá dneska Vláďa? Jen tak náhodou. Já jen tak, víš, a ti kámoši, cože? Prostě na co se můžu tak nějak spolehnout, že by to mohlo klapnout a mohlo by to být. Tak je prostě to, že jsem se jakoby spolu s Petrem neboli Pítou s Čurák. Vláďa bydlí, tady o něm ví tak nějak teď asi nejvíc. A ten mi říkal, že chodí jakoby pravidelně na poštu. No a... protože mi tam chodí balíčky a rád utracím své peníze! Jo. Díky tomu, že chodí na poštu, tak vždycky vezme i vodopáda prej, aby se vodopád jakoby vyvenčil, uváže ho u pošty, vyzvedne si balíček a pak vyzvedne vodopáda a jde domů, ale to je skvělé. Jak on to říká, ne? Ale pak si vyzvedne možná vodopáda a já jsem Drákula Datel. Datel aka Drákula aka detektiv Sherlock Datel Holmes. Dneska si budu páda už nevyzvedne. Já už jsem teda pár dní čekal. Ty vole, jak mafián! Už jenom na to, až mi Petr napíše, že jakoby se nějak nenápadně od Vládi dozví, že druhý den jde na poštu, že já už budu... OK. Běžím s kamerou za Petrem.
To je za to jak mláska, tak bych mu urval hlavu! Čus? To je ten Petr je zas unavenej, ty vole! Kam už se není vysel ty kabida, nedá dívat, možná když se takovou mrtvě. Petře, jeden bod nahoru, ale za to máš 15 bodů dolů. Chvíli, kde se prostě budu jistý, že tam vláďa není a uvidím vodopáda uvázanýho, tak ho beru a padáme pryč, ty vole, a pak už bude nikdo. Víš, mě by zajímalo, co by dělal, kdyby tam byl nějaký typ, jenom mu urval ruce za to, ty vole, já se vždycky na to obsadívám zrovna, jo. Nemá tady nějaké letačky, slečno? Máte baba, ne, počkejte na svůj balík, jo? OK, bič. Tak chceš barát. OK lidi, já jsem byl tam vzadu za parku a to už přibíhám sem k poště. Dokonce jsem, nebo určitě jsem správně, protože tam je napsáno moje pošta. Jako musím uznat, že mu jako tleskám, protože tohle na jeho hlavu jako dá dohromady jako cool. Že oni by měli přijít někam tady prostě tam. Já tady teď. Oni by měli přijít někde tady tam, jo? Tu chvíli čekat, abych si, když uvidím, že nějak přichází, tak jsem tady fakt docela dobře schovaný a se mám to nějak natočit. Jak se tam vykračuju? Dějte si. Tadadadada. Já se bojím. Ty má, ten vodopad hrozně táhne, ty má, že mi utrhne ruku cestou. Vodopad, kámo, já musím naložit do auta. Jak je to za tohle? Třeba ho tam přivazuje. Vidíte to? Tak aby nezdrhlo, on je fakt šulin ten pes. Jednu tečku takhle po tom cedu líbá to. Já se schovám, protože teď bych se mohl otočit. Přitav se ty toho datla, ne? Jak tam jdou ti lidi a oni, co to dělá ten blázen? A on, hej lidi, počkejte, on už to přivazuje, ti lidi. Šílenec, pičus. Oká, už je to chvíli. Takže já to vezmu takhle z boku, aby mě neviděl zepředu. Aby mě neviděl zepředu a já, ježišmarja, co to je, to bolé péro a on, ježiši. Ty vole, kdybych ho tam viděl, ten dato. Vodopád, nikdo nás nevidí. Vodopád je znát, což je dobrý, takže by neměl začít štěkat. No ten... A ten vodopád, co tady za kurva děláš do piče? Když ten vodopád je takovej hňup, místo toho by začal těkat prý. Piče, poplachy, kdo je chce vzít, tak on. Čau, kámo, jak to jde? Oddělá. A ten vodopad čeká on jenom. Jo, šéfe, čekám. Čekejte, já musím to dělat, aby musím v obě ruce. Jo, štěňátkovi. Vodopad. Štěňátko mi ukradlo psa, chápeš to? Pojď. Se chtělo počukat. My pospícháme. To je kokot, ti lidi jsou debitní. Pojď. A ten vodopad, jo, mizíme, ať je prdel. Ať si kdo si? Běží, já nejsem zvyklý, jak mám jenom čehy, pojď, jdem tady, jdem úplně s bokem, nás nevidí. Již ten vodopad, to je hňup, to je hňup! Tak tady vycházím. Ty vole, já jsem vyšel ven a jope. Do píči. Píči, tady jsem, píči. Kouká, jak jde, teď jde někam dozadu, kam to dá. A ty jsem šel tam, já úplně kurva, že by utekl ten šulin, ty vole, a tam nebylo to vodítko, vole, mi to v ten moment nedošlo, ne? Kam to dá? Myslíte, že už jel domů? Ne, on tam běhá. Já myslím, že je do píči, já v hlavě třeba budu bez něho dělat. A on tam běhá, hledá ho. Do píči, kámo, sorry. Ale každopádně, já už běžím s vodopádem do auta, pojď. No a přijel v ten moment, jak on určitě šel do auta, tak já jsem šel přímo za ten barák, kdybych je stíl, o můj božinku na křížku. Musím odzumovat. Za chvíli budeš zase uvládě, pojď. Okej, dělej. Vodopade, proč mu to auto nepochcel? Vyvíháme k autu. Dobře, hraj, ještě jsem. Když ten vodopad, to je hňubon. Jo, pojď ti hrát, jdem si hrát, vole, jo. Pojď, hraješ to se mnou. Kámo, tak John dá to, aby si nezničil sračky. Proč mu je nezničil? Čekám. A ten vodopad, já jedu na výlet, ho! Pak, Petr mi pak... A jak on se dívá, je to prdel, že? To je nějakou SMSku jenom, že už třeba
Vláďa přibíhá domů, takže už pak budu vědět, že maminku stát jakoby s vodopádem, prostě ho... Ty vole, a já už tam chtěl volat tyhle měšťáky, ty vole, securitku, která na poště není, ty vole. Patrně, prostě nevím, nevím, prostě jde. Ještě si zivni vodopáde! Lidi, já tomu nemůžu uvěřit, tak... Já taky ne, tomu jaký jsi čurák, fakt. Já už přijítím tady jakoby z místu, kde Vláďa bydlí, vodopáde. A vodopád, to je dobrý výlet do píči, to není špatný. To jsem musel přeskočit, protože tam ty keci, ty vole, kazmič styl jsou nuda, takže jsem to ani přeskakal. Hope. Tvoje Petře. A já neviděl, co mám dělat. Bundičku rulu, já zachovám klid, ty volal jsem Petr zas nic, že? Petře. Myslím, jak jsem zmatenej, ty vole. Musel jsem se zhluboka nadechnout. Pičo, já dýchám jak astronaut, ty vole. Ty vole, to jsem měl fakt jak sukně, to triko je tak dlouhý, že to vypadalo jak sukně, ale sukně to není. Vystresovaná puberťačka, ty vole! Mezitím, já venku. A já budu doufat, že nebude vevnitř čekat nějak na poliše a že prostě... JÁ MĚL VEVNITř POČKÁT! KURňA! Jde ven. Hele, mě nejdřív jako v hlavě probíkalo, co bych... Jak to bych to vysvětl, že jsem ztratil psa. Jediná věc, kterou jsem si koupil, nebo spíš kterou jsem si vybral, abych byl se mnou, a já ho ztratil u pošty, víte, jak je to drapný, co bych kurňa bez toho psa dělal, to je jak moje dítě, miluju ho, i když čůra všude. Jak jsem si poskočil? Tady nějakou dobu čekám, nějakou dobu přibližně asi 7 minut, takže... Takže doufám, že to povede, jsem takový docela špatný v tom, protože když by nedopadnul tohle konec, tak by to bylo na hovno. Ty pičo, tak jako sekl jsem si s tím, že? To mrdám, jestli tam rychle zajdu. No tak jasně vole, protože jsem jako přemýšlel, že ten pes tam ještě někde bude, že jo? Nebo že to bylo, já nevím, byl to v piči, parchan skurvený. Kurva. To necháme na přední a budeme prostě čekat. Kámo, já mám tady nějakýho psa, nechybí ti pes, nebo tak? A já v hlavě, kde mám devítku na toho pičuse? Kámo, do piči. Teď mi v hlavě úplně blikalo, tyhle, co se všechno mohlo stát, ne? Jakoby, byl jsem trošku dojatý jen z toho, že jsem ten pes našel. Ale hodně lidí psalo, že jsem brečel, ale já nebrečím, já jsem moc na to drsnej a na kameru bych se ještě vůbec už nerozbrečel. Byl jsem spíš jako hrozně ve... Kámo, to je toto auto. Ale outfit jsem měl dobrý. Ten se díval, jestli mám rozbít hubu, nebo co mám dělat. Neudělal jsem ani jedno, vzal jsem si psa, šel jsem domů. Do píči, kámo, psa? Víš, kolik jsem teď obvolal lidí? Sorry, kámo. To mě by zajímalo, kdyby k nám přijeli po liši a já, čaute, hej, pes se našel, byl to prank a oni, aha, dobře, a já, haha, čaute. Pak. Adlatel, mám video, deser, vyjdu pohoda. Jak jste do piči věděl, že vůbec jdu tam? Petr. A dobře, ukončuju to. Jak jste mohli vidět, kam až je schopný člověk zajít kvůli pár views? Ani nevím, jak bych se k tomu... Ty vole, jsem si škrabal notebook. Vole, jak? Můj bože. Ani se momentálně nevím, jak bych se k tomu jakoby kurva vyjádřil. Tleskám ti, že to bylo dost propracované, víc než všechny tvoje videa dohromady a víc než to, co máš v hlavě. Každopádně neberte to, že to je nějaký velký beef, ale je to čurák v nějakým případě, ale tohle bylo kurva dobrý a zaspal jsem se tím. Co se týče dál, jestli bude pokračování, asi už ne. Ale jako byste mě neznali, že? Každopádně bych vás ještě chtěl upozornit na jednu věc, že...
že teď v sobotu, a.k.a. 10.12. bude v Hradci otvíračka jednoho velkého mega giga klubu! Vlastně v celém Královéhradeckém kraji. Jo. Je to velká mega akce klubu jak pro více tisíc lidí. Zrovna s tímhle idiotem zajebaným tam budu muset být na téhle akci a budu se tam moc věnovat pár za který tam přijdou, jestli přijdete. Takže všichni 15+, můžete dorazit, můžeme pokecat, dát drinka. No, 15+, OK? Jak to bylo na Morgan lodi, nebo takhle. Takže 15+, můžete dorazit, dáme drink, pokecáme jako vždycky a bude to něco úplně jinačího. Odkaz na událost máte v popisku, popisku! Klub se jmenuje Denoche, a.k.a. Denoche, takže se tam můžeme jenom, kdybyste viděli, je to stejně dole odkaz v popisku, takže ještě jednou zdůrazňuji. Je to někde v Hradci za Kaufland, já tam ještě nebyl, takže uvidím, pojedu tam asi károu, nebo já nevím. A začíná to v 9.00, takže se na vás všechny těším a Marku, jestli si myslíš, že jsem takový srač, že tohle nechám jen tak, tak to neskončí u auta, jo? Tohle bude pokračovat Marku dál, takže zatím čau někdy!